máme tu šampióny z Oregonu, Montany a Wyomingu. Spektrum uvádí dokumentární film Tanec amerických indiánů. Amerika byla směsí nejrůznějších kultur ještě dávno před příchodem Evropanů. Byla domovem tisíců jedinečných indiánských národů. Pro jejich přežití byly velmi důležité dva aspekty – hudba a tanec. Indiáni se spoléhají hlavně na svou tradici, která je předávána z jedné generace na druhou. Pro tyto národy je hudba a tanec způsobem, jak si udržovat svou historii, vědění a hodnoty. Tanečníci žili svým tradičním životem, avšak čas letěl indiánskou krajinou velmi rychle a přinesl sebou konflikty mezi starými a novými způsoby. Tance amerických indiánů mají hluboké kořeny v americké historii. Boj o přežití těchto tradic se stal významnou součástí indiánského života. Crow Fair je hlavní wigwamové město světa. Tisíce indiánů z celého světa přijíždějí každoročně na toto místo už téměř 100 let. Za posledních 30 let se shromažďování indiánů a pořádání festivalů Powwow rozšířilo po celé Severní Americe. Název Powwow pochází ze staré terminologie a vyjadřuje název pro ozdravný ceremoniál duchovních vůdců. Dnes se tento název používá pro shromáždění nejrůznějších indiánských kultur, kde se vše točí kolem tradičních indiánských tanců. Velkou popularitu si tato shromáždění získala právě dramatičností soutěží v indiánských tancích. Tanec je hlavním důvodem těchto setkání, která se pořádají již desítky let. Všichni soutěžící si musí vyslechnout pravidla soutěže a podmínky finanční odměny a ocenění šampionů. Mnoho amerických indiánů se však domnívá, že tyto soutěže jsou velmi povrchní. Pro některé kmeny jsou tato shromáždění znevažování historického odkazu, avšak pro jiné je to způsob, jak oživit své tradice a získat si celosvětovou pozornost. V Crow Fair je místní kmen oddán svému odkazu, který nezměnila ani moderní doba a vnější vlivy. Pro dnešní indiánské národy je toto skvělým místem. Nemá v Americe obdoby. Máte tady skvělé rodeo, jedny z nejlepších tanečních soutěží a indiánských shromáždění. Jedná se o skvělé setkání našich kultur. Každý indián se hrdě hlásí ke svému indiánskému kmenu. Každý kmen má svůj originální příběh. Příběh kmene Crow začal zemí zaslíbenou. V našem příběhu se říká, že jestli najdeme určitou horu, místo pod ní se stane naším novým domovem. Jedná se o velkou horu a rozsáhlé území. V době, kdy jsme do země přišli, jsme neměli týpí. Žili jsme v takových chatrčích. Muž, který se proměnil v bílou sovu, nám řekl: Týpí je moje tělo, vezměte týpí naspět vašemu lidu. Důležitou součástí shromáždění v Crow Fair je přehlídka. Pochází z tradičního stěhování indiánského kmene, které probíhalo několikrát ročně. Je to přehlídka, která má dodat ostatním odvahu a sílu. Na tomto filmu je zachycen Crow Fair v roce 1908. Indiánské čelenky byly připevňovány na kočáry a povozy. Dnes se však připevňují na auta.
Přehlídka vyjadřuje naši kulturu a tradici. Snažíme se každého povzbuzovat, aby se dobře na tuto akci připravil. Patřím k pořadatelům těchto akcí. Brzy ráno vstaneme a chodíme napříč táborem, abychom vzbudili všechny účastníky. Chceme, aby vzali koně k řece, tam je nakrmili, vyhřebelcovali a dobře připravili na přehlídku. Jsme velmi unikátní kmen, který je hrdý na svůj odkaz a rád předvádí svoji bohatou kulturu. Hlavně, když se naší přehlídky účastní děti. Jakým změnám budou tyto děti čelit v budoucnosti? Místem pro Pow Wow je aréna, která reprezentuje kruh života a dynamiku změn. Bubny představují tlukot srdce. Jakmile vstoupí bubeníci do arény, ceremoniál začíná. Dokonce i bubeníci podle tradice sedí okolo bubnů v kruhu. Buben je pradávný, magický, má sílu léčit a je s ním zacházeno, jako by to byla živá bytost. Původní bubny k oslavě byly vyrobeny z bizonní kůže, která byla natažena na dutou nádobu. Hudba je záznamem živoucí historie. Bubeníci a zpěváci využívají buď severního nebo jižního stylu. Rozdíl je patrný ve způsobu zpěvu. Zahajovací ceremoniál začíná. Do arény nejprve vstupují takzvaní strážci, kteří mají vlajky a všechny nezbytné doplňky. Tuto čest mají stařešinové zúčastněných kmenů, pak následují princezny, potom přicházejí princezny z hostujících kmenů, ženy z ostatních kmenů a čestní hosté. Pak do arény nastupují tanečníci, každý ve svém tradičním tanečním stylu. Jako první přicházejí do arény tanečníci z kmene Crow, pak přicházejí tradiční severní kmeny, jižní kmeny, tanečníci tance trávy a tanečníci nejmodernějšího tance, kterým je ozdobný tanec. Hned poté nastupují do arény tanečnice. Nejprve jsou to tanečnice kmene Crow, pak následují tanečnice ze severu a z jihu, tanečnice rolničkového tance a nakonec jsou to tanečnice nejmodernějšího ozdobného šátkového tance. Všichni tanečníci pak musí pomalu postupovat arénou, aby si porotci mohli zapsat jejich soutěžní čísla. Jakmile jsou všichni tanečníci v aréně, přichází na řadu tradiční modlitba. Vzduch naplní ticho. Nálada je poklidná. Naše modlitba je něco jako když sedíte u stolu a chystáte se k jídlu. Pak pronesete modlitbu a začnete jíst. Myslím si, že je to jako když jdete do kostela, kde se pomodlíte. Asi něco takového. Vedoucí arény má na starosti téměř všechno. Skladbu programu, organizaci i protokol. Za starých časů to byl muž zákona, kterému se říkalo muž biče. Vedoucí ceremoniálu je člověk, který je známou osobností, hlavně ve světě tradičních setkání Pow Wow. Musí mít také velmi dobré znalosti o historii těchto setkání. Tanec v kruhu provádějí všichni, kdo vstoupí do arény. Diváci mohou vstoupit poté, co je vyzve vedoucí ceremoniálu k mezikmenovému tanci. Přeji vám všem příjemnou zábavu. Vítejte na festivalu a dobře se tady bavte. Noví tanečníci, ať už děti či dospělí, musí být přivedeni do kruhu. Mezitímco nováček tancuje, rodina připravuje dary. Tyto dary jsou dlouholetou tradicí a jejich principem je dále předávat hojnost a bohatství. Rozdávání darů je tradicí tohoto ceremoniálu. Je běžnou součástí Pow Wow. Obdarovávání je nedílnou součástí celého ceremoniálu. Účastníci tímto obřadem trávili i několik hodin. Ceremoniál by neměl zasahovat do samostatného průběhu taneční soutěže. Indiánský kmen Crow se dostal ke svému ceremoniálu až ve 4 hodiny ráno. Taneční soutěž je jednou z nejočekávanějších a nejvíce kontroverzních částí setkání Pow Wow. Jde o soutěž umění, odhodlání a odvahy indiánů.
Dnes je to vlastně docela náročný sport. Každý tanečník musí mít velmi dobrou fyzickou průpravu a kondici. Jedná se hlavně o tanečníky, kteří tancují 16 skladeb za sebou. To je velmi fyzicky náročné. Takový tanec je opravdovou výzvou, která vyžaduje několikaletý trénink. Soutěží se v základních mezikmenových tancích, kterých je 10. Tanečníci jsou rozděleni podle věkových kategorií. Zlatý věk, dospělí muži a ženy, teenagery, junioři a ti nejmenší. Mládež je v indiánské kultuře velmi považována. Všechno se soustředí na nejmenší tanečníky. Každý z nich je po zásluze odměněn. Taneční soutěž má 3 základní pravidla. Tanečník musí udržovat rytmus s hudbou. Musí se zastavit přesně při posledním rytmu skladby. A při svém tanci v kruhu nesmí tanečník nebo tanečnice ztratit nic ze své výstroje. Všechny podrobnosti o pravidlech jsou popsány v indiánském protokolu. Pokud jsou tato pravidla porušena, účastník soutěže je vyloučen. Tento tanečník dokončí své představení a bude diskvalifikován. Pravidla o předmětech, které spadnou hlavně sokolích perech, jsou neúprosná. Poradci jsou často bývalí šampioni. Stát se šampionem se dá srovnat s vítězstvím v olympijské soutěži. Rozhodují nejrůznější aspekty. Soutěžící musí předvést naprosto oslňující výkon a skvělou znalost toho, co předvádějí. Rozhoduje také jejich oblečení a doplňky, které jsou ručně vyráběny. Tajemství výroby se předává z generace na generaci. Je to opravdový druh umění. Síla peněz mění i indiánskou kulturu. Ostatní kultury jsou velmi odlišné od té mojí. Myslím si, že moje kultura je naprosto jiná než ta v okolním světě. Lidé z kmene Crow nechtějí ztratit svou tradici, svůj jazyk a svou kulturu. To všechno se snaží předat mladším generacím. Ve skutečnosti indiánské kmeny mohou zpívat, tancovat a svobodně vyjadřovat svou kulturu, ale před 100 lety tomu tak vůbec nebylo. Abychom pochopili podstatu indiánského tance, musíme se podívat na posledních 200 let indiánské historie. Vztah mezi bizony a původními indiány byl téměř bratrský. Jídlo, oblečení a obydlí původních indiánů pocházelo z bizonů. Bizoni dávali indiánům život. Indiáni se domnívali, že bizon byl stvořen k jejich existenci. Byl nedílnou součástí jejich života. Tento respekt a vztah mezi indiány a bizony vyjadřoval také tradiční bizonní tanec. Rozmach západní civilizace, příchod železnice a armády a další aspekty způsobily velký úbytek tohoto kočovného zvířectva. To navždy změnilo způsob života původních indiánů. Jeden z náruživých lovců bizonů zabil za méně než 8 měsíců více jak 4300 těchto zvířat. Tento muž však bezděčně sehrál úlohu ve vývoji indiánských tanců. Začal být známý jako Buffalo Bill. Jeho představení na divokém západě začala kolem roku 1882 a trvala až do 20. let dalšího století. Buffalo Bill si najímal indiány k tanci, což probíhalo v rozporu s nařízením vlády Spojených států, která zakázala indiánům v rezervacích tancovat. Trest mohl být od pozastavení přídělů až po uvěznění. Mnoho indiánů vědělo, že tancovat na představeních je jejich cestou ke svobodě. Mohli si vydělat peníze, cestovat a hlavně tancovat. Jedním z nejznámějších indiánů, který cestoval po divokém západě, byl sedící bík. Jednou při tajném pořádání slunečního tance měl sedící bík vizi o velkém válečném vítězství. V létě roku 1876 se tato vize stala realitou. Byla to bitva u Little Big Hornu. Na její počest byl vystavěn pomník. Indiáni zúčastněných kmenů si budou tuto událost navždy připomínat ve svých tancích a písních.
Když se sedící býk vrátil ze svého vystupování a cestování po divokém západě, přidal se ke skupině prorockých tanečníků, která předpovídala návrat ke starým způsobům života. V roce 1889 se tanec duchů rozšířil indiánskou komunitou jako lesní požár. Jelikož byl sedící býk ve vedení tohoto spolku, byl zavražděn. Nedlouho potom, v roce 1890, bylo zmasakrováno téměř 300 příslušníků kmene Lakota, kteří byli následovníky tance duchů. Příslušné jednotky zvýšily své úsilí, aby se zbavili indiánských tanečníků. Od 90. let museli indiánské děti navštěvovat internátní školy. Tam byla potlačována indiánská kultura, což bylo impulzem k tomu, aby se spojili nejrůznější kmeny a svoji tradici nadále udržovali. Různé indiánské národy žily vedle sebe, navzájem si pomáhali a vyměňovali si své kulturní tradice. Stejně jako ostatní kmeny, i kmen Ponca byl zakreslen do mapy, a to na dnešním území státu Oklahoma. Okolo roku 1979 se konal první festival Pow-Wow. Na toto indiánské setkání přijel například kmen Omaha, Crow, Kiowa, Osage, Pony, Otow, Iowa, Cheyenne a Comanche. Někteří přijeli z velké dálky. Ujeli dokonce vzdálenost přes 150 kilometrů, aby se mohli festivalu zúčastnit. Rok 1916 se stal také mezníkem v indiánské historii. Stalo se tak na festivalu ve střední Oklahomě. Mnoho indiánských písní dodnes zaznívá v arénách díky takovýmto sdružením a festivalům. Mezitím si indiánská kultura získávala svou popularitu a oblibu. Mnoho indiánů bylo najímáno i na jednorázová představení. Možná, že právě tato představení byla inspirací pro vznik taneční soutěže. Tanečníci byli hodnoceni podle svých výkonů a nejlepší tanečník dostal nejvyšší honorář. Vláda se rozhodla věnovat peníze a prostředky do zemědělství, které mělo indiánské komunitě přinést zdroj obživy. Korunovační klenoty pro nejkrásnější indiánku nebyly ničím neobvyklým. Přes všechny tyto ústupky však byla většina indiánských tanců zakázána. Na konci druhé světové války se objevili noví bojovníci s moderním ozdobným tancem. Tento nový a velmi kontroverzní tanec si získal čím dál tím větší oblibu. V roce 1926 založila vláda indiánský institut Haskell, který měl rozhodnout o tom, kdo si zaslouží mistrovský titul nejlepšího tanečníka v moderním indiánském tanci. Tento indián z kmene Ponca vyhrál první trofej a bylo rozhodnuto, že kmen Ponca může pořádat veškeré další soutěže v indiánském moderním tanci. Tím byla představena soutěž v indiánských tancích, ne však oficiálně. K tomu došlo až v roce 1934. Vedoucí úřadu pro indiánské záležitosti John Collier napsal, všechny indiánské kmeny by měly být patřičně respektovány jak indiánskými, tak i ostatními národy. Dalšího rozmachu indiánského tance bylo ironicky dosaženo s příchodem železnice. Turistické výlety podnítily další indiány, aby začali tancovat. Předvádím tanec vrány. Patří k našemu kmenu od nepaměti. Nevím, co znamená tento tanec pro vás, ale pro mě je fyzickým vyjádřením myšlenek, způsobem komunikace s okolím. Někteří lidé nedokáží tancovat, prostě nemají fyzické schopnosti tancovat. Já tancuji pro svůj lid. Doufám, že je to těžší, protože mě to těší opravdu hodně. Indiánský tanec je vlastně vyjádřením našeho života. Je to oslava života a smrti. Jsme velmi nábožní lidé. Oslavujeme svůj život tancem. Když tancujeme, oslavujeme život jako takový. Tanec přežil všechny útoky na indiánskou kulturu, protože je jejich vyjádřením života. Dnes je tanec lidskou interpretací naší existence. Stvořitel nám dal život.
Když tancujeme, vzdáváme mu náš hold. Každý kmen má různé tance, ale všichni indiáni přesně vědí, k čemu slouží. Je to samozřejmost, o které ani nemusíme hovořit. Toto spirituální propojení se Stvořitelem musí začít v naší mysli. Je to přijmutí určitého faktu, uvědomění si duchovní podstaty věcí, která je pro nás důležitou a charakteristickou podstatou bytí. Je to mnohem složitější, ale tohle je asi to nejlepší vysvětlení, které jsem vám mohl podat. Některé tance mají legendární původ. Jeden muž uslyšel někde venku volání. Bylo to volání, které v našem jazyce znamená "on je tady". Tak běžel na místo, kde uviděl dva tanečníky. Kromě nich tam byl další indián, kterému pomohli vstát a přivedli ho do arény. Naučil je mnoho věcí. Namaloval je indiánskými barvami a dal jim zvířecí kožešinu kolem kotníků. Kožešina představuje zvíře jako medvěda nebo bizona. Kožený pásek kolem pasu znamená hada. Výzdoba hlavy byla také důležitá. Většinou to byla sokolí pera, která představovala lovce. To znamená, že každá tato věc měla určitý význam. Byly to věci, kterými byl ten muž obdařen a měl je přinést zpátky lidem. Všechno to souvisí se světem zvířat, kojotů, medvědů a bizonů. Jsou to věci, které vzdávají úctu zvířatům. Tanec slunce má kořeny v dávné historii. Tento skalní útvar se nachází v severním Wyomingu. Na jeho vrcholu ve výšce 3000 metrů se nachází léčivý kruh. Vědci jsou touto stavbou velmi fascinovaní. Současné metody nedokáží určit, kdy tento kruh vznikl, ale podle odhadů by mohl být několik tisíc let starý. Je však zřejmé, že kruh má astrologické propojení. Těchto 28 paprsků vytváří lunární kalendář. Z tohoto místa je zřejmé propojení s hvězdným seskupením. Tady tento paprsek se objevuje pouze jednou za rok, a to přesně 33 dnů před letním slunovratem. Je to velmi důležité, protože to byl úkaz, který upozorňoval starověké hvězdáře, že je čas se připravit. Tato významná pozice nám přesně vyznačuje svítání v den letního slunovratu. Byl to den jednoho z nejvýznamnějších indiánských tanců. Byl to tanec slunce. Mnoho indiánů věří, že tento léčivý kruh je jakýmsi plánem a darem nadpřirozených sil pro lidi, kteří věří, že pocházejí z hvězd. Domnívají se, že právě na tomto místě se odehrál úplně první tanec slunce. Dnes je toto místo důležitou a nedílnou součástí historie. Vedoucí představitelé tance slunce velmi zdůrazňují posvátnost tohoto tance a důležitost jeho zachování pro budoucí generace. Tanec slunce byl nejzakázanějším a nejobávanějším tancem v americké historii. Jak mohl přežít až do současnosti je záhadou, avšak největší záhadou je umístění léčivého kruhu. Toto místo patří mezi 10 podobných míst na celém světě. Zde se zřejmě odehrál prvopočátek severoamerické historie. Původ propojení tajných a soutěžních tanců není zřejmý. Je však zřejmé, že tanec znamená pro původní indiánské obyvatele Ameriky velmi mnoho. Je opravdu hodně tanečníků a kmenů, které se nepřidali do hlavního proudu tanců, ve kterých se soutěží na festivalech pow-wow. Na východě mají belhavý a kouřový tanec. Na jihozápadě mají obručový tanec, který je tam velmi populární, zatímco sokolí tanec patří k těm tajným. Existuje také jelení tanec. Na severozápadě mají takzvané pobřežní tance. Některé z těchto tanců zůstanou tajemstvím svých kmenů, ostatní se stanou populárními a bude se v nich soutěžit na festivalech. Like I
Jsem indiánský válečný tanečník a tanec je pro mě velmi důležitý, velmi spirituální zážitek. Cítím i určitou hrdost. Je to skvělé představení, setkání se se zajímavými lidmi. To, jak člověk tancuje, je velmi důležitá věc. Mnoho tanců má původ v nejrůznějších příbězích týkajících se války, příprav na válku a lov. Tito váleční tanečníci vyjadřují příběhy na soutěžích. Pow Wow je festival, který má dlouholetou tradici. Byl vytvořen před mnoha lety naší kulturou. Jeho historie souvisí s tancem slunce v rezervaci Rocky Boy. Pow Wow se stal výročním festivalem, který probíhal v letním období. Existuje už dlouho. Další tance napodobují zvířata. Tradiční tanec z kmene Crow je opravdu velmi zajímavý. Tanec vrány je duchovní oslavou. Není to tak dávno, co se tento tanec dostal do soutěže. Náš tanec vrány je tradičním tancem našeho kmene. Jak vidíte, jsme podle toho také ustrojeni. Jedná se o tanec, ve kterém napodobujeme pohyb ptačího hejna. Jsou to pohyby vran. Je to něco podobného jako třeba kuřecí tanec. Tento tanec si získává velkou popularitu hlavně na festivalech v severních oblastech. Náš kmen se dostal se svými tanci na festivaly Pow Wow. Účastnili jsme se také velkých představení indiánských tanců. Některé, které dosáhnou obliby, se posléze stávají soutěžními. Hodně jich má dodnes velkou autentičnost a velmi intenzivně působí na diváky. Tento tanec je jen zřídka kdy vidět na podobných soutěžích nebo festivalech. Možná, že právě tento tanec bude dalším, který si získá popularitu napříč celou zemí. Tanec vrány, který tančí ženy, je dalším tancem, který je pro kmen Crow velmi unikátní. Teprve v poslední době se objevil na festivalech. Přemýšlím nad hudbou, musím se vžít do hudby a myslím na své pohyby. Jak jednou začnu tancovat, zapomenu na všechno kolem sebe. Soustředím se výhradně na tanec.
Jakmile se tanečníci a tanečnice dostanou do soutěže, jejich popularita roste. Riskují však, že si jednotlivé kmeny budou časem hodně podobné. Měli jsme tu tanečníky z Oklahomy. Nemuseli jsme vědět, odkud jsou, abychom poznali, že jsou z Oklahomy. Nevěděli jsme přesně, o jaký kmen se jedná, ale rozdíl byl patrný. Některé kmeny jsou si však dnes velmi podobné, jako je třeba kmen Navaho, kde jsou velmi dobří tanečníci. Nejsou pravidelnými návštěvníky festivalů, ale dobře předvádějí třeba moderní tanec kuřete, tanec trávy a další. Znamená to, že své tance navzájem kopírujeme, ale to je dobrá věc, protože společně udržujeme naší kulturu. Společně žijeme a společně pracujeme. Přežití naší kultury hodně závisí na komunikaci. Soutěžení v tancích mám ráda a těším se na ně. Je to věc, která je zábavná a mě to uspokojuje. Když jsem spokojená ve svém srdci, je to v pořádku. Někdy jsem však v rozpoložení, že se do toho nemohu dostat. Jsem prostě unavená, nebo se na to necítím. Nakonec však vejdu do arény, uslyším hudbu a všechno se to zlomí. Stejně tak jako u všech ostatních kultur jsou pochybnosti naprosto zřejmé. Jak může toto propojování kultur ovlivnit tradice, které byly udržovány po tisíce let? Odměny v soutěžích se stále navyšují a obliba těchto festivalů je stále větší. Tanec trávy patří mezi nejstarší indiánské tance. Na festivalu Pow Wow je předváděn kmenem Omaha. Původním účelem tohoto tance bylo udusat vysokou trávu, aby se udělal prostor pro zvláštní ceremoniály. To byl historický účel tohoto tance, který je dnes předváděn na festivalech Pow Wow na nejrůznějších místech. V aréně předvádějí tanečníci komplikované taneční pohyby v jednom směru. Vše musí vypadat velmi ladně a jednoduše. Poté stejnou sérii pohybu předvádějí v opačném směru. Těmito pohyby se snaží vyjádřit hledání toho správného směru. Jonathan Windy Boy byl můj dobrý přítel z rezervace Rocky Boy. Skvěle zvládal tanec trávy. Některé kmeny v severní Dakotě tancují tanec trávy spoustu let. Jedním z nejlepších tanečníků je Charlie Parshall, který je tam už mnoho let. Tradiční tanec žen ze severu bude mít původ někde u kmenů v oblasti velkých jezer, náhorních plošin nebo na severozápadu. Severní styl se vyznačuje pohybem nahoru a dolů podle rytmu bubnů. Tento tanec vždy vyjadřoval důstojnost, krásu a skromnost. Soutěžní festivaly donutily tanečnice, aby se snažily vytvořit dramatičtější pohyby, aby zaujaly pozornost diváků a hlavně poroty. Většinou se předvádějí tři soutěžní tance. Tanec na místě, chůze půvabu a tanec dokola. Tradiční ženské tance z jihu se rozdělují na dvě základní kategorie. Tanečnice se odlišují podle svých tanečních úborů. Tanec je naprosto stejný, ale tanečnice jsou hodnoceny v rozdělených kategoriích. Nejlepší šampionky se ladně pohybují v rytmu bubnů po obvodu arény.
Jejich tanec se vytvořil ze starodávného rituálu, kterým vítali a vyjadřovali podporu vracejícím se kmenovým bojovníkům. Tanečnice tancují po obvodu arény, zatímco bojovníci tancem oslavují vítězství v bitvě. V historii tancovali muži a ženy společně. Až po první světové válce vznikla ženská kategorie v soutěžních indiánských tancích. Jižní přímý tanec je nedílnou součástí novodobých tanečních festivalů Pauvou. Členové kmene Otou se domnívají, že jim byl tento tanec předán prostřednictvím starého medvěda grizzly. Byla to v dobách, kdy zvířata mluvila stejným jazykem jako lidé. Ostatní kmeny mají podobná přesvědčení. Tento tanec měl být člověku předán od bizona. Tento tanec zřejmě oslavoval vítězství v bitvě a úspěšný lov. V daleké historii se tančil před odjezdem do války. Stal se hlavní součástí tanečních festivalů. Dnešní tanec byl trochu přizpůsoben novodobým tanečním festivalům Pauvou. Má velmi dlouhou a pevnou tradici. Ceremoniál často pokračuje venku, mimo arénu. Severní tradiční tanec vytvořili válečníci z kmene Sioux. Mezikmenové tance si na festivalech Pauvou získali velkou oblibu, ale tanečníci ze severu se chtěli odlišit od tanečníků jižního přímého tance a proto nesoutěží ve stejné kategorii. K prvnímu rozlišení těchto tanců v novodobé historii festivalu Pauvou došlo v Albuquerque v Novém Mexiku v roce 1969. Tento tanec je charakteristický rytmickými pohyby nohou a prudkými pohyby ramen. Tanečníci se snaží oslnit porotce svými skvělými pohyby, ale musí být velmi obezřetní, aby to nepřehnali, protože tento tanec je jedním z nejdůstojnějších vůbec. Nové tance se vytvořily díky vzájemným zkušenostem mezi kmeny v období indiánských rezervací. Tento v oblečení s rolničkami vznikl ani ne před 100 lety. Je považován za současný moderní tanec. Byl stvořen ve snu a má dva příběhy o svém původu. Jeden hovoří o starci, který se modlil za svou nemocnou vnučku a tanec zahlédl ve snu. Stařec byl ve snu poučen, jak má vytvořit taneční úbor, který by potěšil jak zrak, tak i sluch. Jakmile byly všechny přípravy dokončeny a mladá žena si v oděvu zatančila, byla uzdravena. V té druhé verzi se mluví o šamanovi, který ve své vizi spatřil čtyři kmenové vědmy či bojovnice, které tančily tanec za uzdravení. Nádherný tanec. Rolničkový tanec se v novodobé historii festivalu Pauvou objevil ve 20. letech v Minnesotě.
Tanec tam byl představen kmeny Dakota a Lakota. Rolničkový tanec byl zajímavý svým provedením a zvukem rolniček. V novodobé historii mezikmenových soutěžích na festivalech Pauvou se tanec začal pravidelně objevovat od 80. let. Dnes je soutěžním tancem. Moderní ozdobný šátkový tanec je nejmladší ze všech soutěžních tanců. Objevil se v 50. letech minulého století v období, kterému se říkalo období tanečních stylů z Jižní Dakoty. Mužský ozdobný tanec si získal spoustu příznivců, a tak ženy přidaly zajímavé kroky a začaly tento tanec rozvíjet. Ozdobný šátkový tanec je velmi ladný, protože napodobuje let motýla. Mužský ozdobný válečný tanec nebo jen ozdobný tanec začali vytvářet veteráni vracející se z druhé světové války, kteří se chtěli vyjádřit netradičním způsobem. Byla to první generace po skončení období indiánských rezervací. Mnoho lidí říká, že to bylo právě několik mužů z kmene Ponca, kteří začali vytvářet tento novodobý válečný tanec. Pro Indiány byl tento tanec prostředkem, jak vyjádřit vše, co prožili a cítili na své cestě životem. Nejprve se o nich mluvilo jako o klaunech, ale dnes tento tanec patří k těm nejkrásnějším. Při tomto tanci cítím opravdu skvělé vzrušení. Je to tanec, který vás hodně uvolní. Dobrý tanec před samotnou soutěží. Taneční soutěže se od dob indiánských rezervací poněkud změnily a všechny tance severoamerických indiánů se velmi dynamicky přetvářejí. Zatímco indiáni nejrůznějších kmenů předvádějí na mezikmenových tanečních soutěžích Pauvou svou indiánskou tradici, hrozí nebezpečí toho, že vymizí jedinečnost jednotlivých kmenových kultur. Dnes se indiánské festivaly pořádají na tak vzdálených místech, jako je například Hamburg, Londýn nebo Tokio. Thank you.
Toto byl jen letmý pohled do historie tanců severoamerických indiánů. V našem dalším pořadu se zaměříme na vzrušující soutěže za účasti největších šampionů v amerických indiánských tancích. Po tisícileté historii této tradice přicházejí ti nejlepší tanečníci přímo do vašich obývacích pokojů. Nádhera kultur spočívá v jejich různorodosti. Proto zůstaňte s námi. Stay tuned. České znění připravili Jiří Ptáčník, Bohuslav Kalva, Hana Civišová, David Dušek, Ota Jelínek, Tomáš Potůček a Jana Stejskalová. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2007.